Ahoj všem, krásný středeční odpoledne, slunečný, nebo ono je tak jako poljasno tady u nás. Vítám vás při živáku, máme tady group break číslo 89. Začal jsem trošku dřív, budeme otvírat box z počátku 90. let, Flare Powerplay ročník 1993-94. Ty boxy jsou e, nestandardní svým rozměrem, protože jsou Oni jsou na šířku stejný, ale jsou malinko vyšší. Psal jsem to i do popisu, tak snad nebudete překvapený. Hele, Homer, čau. Irbe je můj cíl. Já myslím, že tam bude. Tam je tolik karet, že, že by tam mohl být. Čau, Pavle, hele, to je dobře, že jsi tady. Já jsem tě psal, že bychom se mohli zítra sejít na to předání, a pak jsem si že by se mi to hodil spíš už dneska. <laughs> Nevím, jak si na tom dneska odpoledne, ale až bych tady dovysílal, že bych to nějak pobalil. Kdyby se ti to hodilo nějak večer se sejít už dneska, tak by to bylo lepší. <laughs> kdyby tě to nevadilo nějak. To se když tak domluvíme. No proč jsem začal vysílat dřív? Protože ještě zbývají... Ježíš, co mi to tady skočilo, tohle potřebu. Ještě zbývají, prosím pěkně, čtyři týmy jsou nerozebraný, takže máte tak dvě minuty zhruba, nebo tři. Pokud by někdo měl zájem, je tam Anaheim, Florida, Ottawa a Washington, tak to ještě je možnost si teďka koupit. A já to za chvilku stáhnu. Anaheim teda případně mi ani nevadí, že mi zůstane, ale pokud ještě někdo chce, tak máte, máte chvilinku na to si případně tým zakoupit, ale tam je teda nutné, abyste to zaplatili hned kartou online, abych věděl, že ta platba je připsaná. No a jinak si nalekejte ten e-shop, dneska byl dopoledne mimo provoz, měl jsem takový výpadek menší a hlavně se mi to tady celý rozhodilo, že to není v jednej řádce, ale to koupit a počet kusů se mi prostě posunul dolů. Já to budu muset nějak vyřešit, jenomže to je zase, to se budu muset hrabat ve zdravém kódu a to dneska už časově asi nedám. Takže nějak přes ty velikonoce, protože takhle to je dost jako takový nepřehledný, když to není v jedné řádce. Jo. Hele, Pavel je tady, ahoj Pavle, květou, už, čau čau. Tak to tvrdý jádro už je tady, tak to je fajn. Jinak teda, další group break číslo 90. Předpokládám, že e, v neděli, je, jako jsou velikonoce, tak asi bych vypsal až další neděli ten group break, protože myslím si, že budete různě, různě po návštěvách a tak dál. Takže nebudeme to nějak hrotit, tady dneska si uděláme tu 89 a vypsal bych group break 90, potom až další neděli. Nabízí se série 2, tohle je série 1. Na to navazuje série 2, ale nepochopil jsem, proč ta série 2 je je dražší. teda asi ten box, nechápu proč. Květouš píše, Michal není k checklistu i Kanada, byla vypsaná. Právě, že Květouš, já mám takový pocit, že ta Kanada je až v té série 2, tak se na to podíváme. Ještě jednou opaku pro to, kdo se připojil teď, živáku, kdyby ještě někdo si chtěl zakoupit pozici, tak jsou... 4 týmy volný ještě. Já zkusím aktualizovat, jestli někdo se náhodou si nekoupil, ještě ne. Takže čtyři týmy, já to za chvíli stáhnu. Podíváme se na ten checklist, jo. Tady máme teda, tady je napsaný série 1, jsou čísla 1 až 280 a série 2, teda 281 až 520. Můžete napsat třeba, jestli byste měli pak zájem i o tu série 2. Když si tady najdu, to by bylo někde na konci. Já už si to nepamatuju, jak jsem ten break vypisoval, ale... Jo, tady to končí 280, končí série 1 Winnipeg, takže ty týmy jdou za sebou. Série 2 teda od 281 do 520, takže to bude někde na konci by bylo... Jo, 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 takže tady USA. Předtím bude... Určitě Kanada ještě. No jasně, takže to je v té sérii 2. Takže samozřejmě, pokud bychom do dalšího breaku do 90. dali tu druhou sérii, no, tak bych tam vypsal i Kanadu a Spojený státy, teda, kromě těch týmů. No ale, jak říkám, ten, ten box je teda volitr dražší. No, takže co tam ještě můžeme najít? Jinak jsou tam inserty, myslím, že v každém balíčku měl být insert. Máme tady, tady to je tenhle insert jednaku třem balíčkům v sérii 1, takže to se nás týká. Second Year Stars, což tedy znamená, že to budou asi hráči, kteří, jako jak jsem tak odtušil, hráli už i podle toho Lindrosa vlastně svoji už druhou sezonu v NHL. No, koukám, že je tam i Potvin, Selene. To by odpovídalo, protože Selené 92-3, že jo, měl tu nováčkovskou sezonu, kde vytvořil rekord v počtu branek nastřílených, takže to, to, je první inzer, na který tam můžeme narazit. A narazíme na něj taky jednaku třem balíčkům. Gamebreakers to je v sérii 2, toto je taky série 2, to se nás netýká. Netminders, jednaku ku 8, to jsou golmaní. Celkem povedený jména. Samý borci Barroso, Belfort, Joseph, Potvin, Renford, Roy, Hele, to mi Soderstrem a tam dali taky. Takže tenhle insert tam taky najdeme, jedna ku osmi baličkům. Potom Point Leaders, jedna ku dvou. To jsou takový do zlatova udělaný inserty, taky, taky pěkný. No tak ono, ty jména jsou tam super vý, že jo? Potom Rising Stars, to je v série 2. Tuto je taky série 2 a tuto je taky série 2. No takže to je všechno z těch insertů. Pavel jak moc jsou ty karty vyšší, asi je do klasické stránky na 9 karet nedám, co? No, dal by se tam na šířku, ale na výšku, na výšku ne. E, ještě mrknu na ten group break a já to asi, už si nikdo teda pozici nezakoupil, takže tu ty čtyři, ještě počkám, až si mi to saktualizuje. Já se aktualizuje. Asi to, to doufám, že mi nevypadne na internet, ty? Tak ještě si někdo dokonce zakoupil pozici koukom. Takže, takže Enheim, zmizel. <laughs> <Enheim> <laughs> Nevadí. Takže tu ty zbývající tři týmy já už stáhnu. Akorát vydržte, já to přepnu a se potřebuji přihlásit. se potřebu přihlásit do toho e-shopu a nechci zase, abyste viděli jména živého zákazníků. Jo, tak ještě počkáme, jestli se připíše teda, projde to platba za ten Anaheim a já už ty zbývající tři týmy teda stáhnu, což znamená Florida, Ottawa a Washington. Tak. Výborně, teď už nám týmy zmizly všechny, takže se do toho za chvíli pustíme teda. Akorát ještě koukám, že se nepotvrdila ta platba za ten Anaheim. No. Když to schrnu, tak zhruba, co nám tady píše ten výrobce, teda... Uh, one insert card in every pack, takže, in every pack, takže by se měli mít v každém maličku jeden insert. Jinak tenhle kanál měl nedávno 500 odběratelů, vydal jsem soutěž a natočil jsem Pán videí, Tak ještě kouknu, jestli proběhla, jo, tak platba za ten jim proběhla, takže děkuji tomu dotyčnímu, kdo si ho teď zakoupil a ty zbývající tři týmy jsem teda stánu, takže můžeme jít na to. Ještě abych to dopověděl, tak bylo 500 odběratelů, vyhlašoval jsem soutěž, chtěl jsem dělat 550 a ten kanál normálně má teď 577 odběratelů během, já nevím, 10-14 dnů, mi tam naskákalo 77 odběrů, za což vám moc děkuju. Takže jsem se rozhodl, že tu soutěž 550 už dělat nebudu a udělám rovnou soutěž, jestli se podaří 600 odběratelů. Já si trošku myslím, že mi tam naskákali ty odběratele, jak jsem natočil pár videí o těch trolejbusech, protože to mi fakt přidalo docela hodně lidí, což bych vůbec nečekal. Takže je to zajímavé, že zrovna tady ty videa za, jako přidávají odběratele. Ještě mi tady vyskočilo něco, jak se to zbavím, dobrý. No takže budu občas je natáčet dál, takže vy z vás třeba, který to nezajímá, jste tady s jeho kvůli kartám, kvůli kterým tenhle kanál byl hlavně založený a zůstane to i nadále hlavním obsahem, tak prostě třeba na ty videa nekoukejte, no, ale jak je vidět, tak o ty trojbusy zájem je taky, takže občas jsem tam něco natočím. No tak jo, tak jdeme na to. Já to začnu rozbalovat, akorát zase teda moc místa tady nemám, jinak ten box je takový trošku trošku nabouraný, já vám to ještě ukážu takhle. Ale myslím si, že na ty karty to mít vliv nebude, přece jenom je to box starý více jak 30 let, takže tady je trošku takový rozbouraný, nevydržel ten zub času úplně tolik, ale já si myslím, že ty karty budou v pohodě. No jo, cáknutý šotouši, bíšek, jo, jo, jo. No ale, Odběratele mi přibývají, takže to je hlavní. Takže pro ty, jak píšeš, celý už je občas něco budu muset natočit. Tak, jdeme na to teda. Já si tady akorát nějak musím uspořádat, udělat si tady místo. Takhle vypadají ty balíčky, takže vidíte, o tolik jsou zhruba delší ty karty. Já si tady to nám takhle ke straně, snad mi věříte, že tam nic nebudu vytahovat z toho. Nemám ani co, žádný jerseyny tam nejsou. Na obalu, na obalu je Jeremy Ronik. No, tak jdeme na to. Jo, ještě Pavle si by neodpověděl. Jo, odpověděl, mám volno, dravý může jít kamkoliv. Tak výborně, hele, tak mě by se to hodilo nakonec dneska, tak já ti ještě se vozvu a doladíme to. Tak jdeme na to, takže přeju všem hodně štěstí, příjemnou zábavu, krásné karty. Držím palce všem, co si koupil pozici, ať tam je to, na co čekají. No a ty, co si pozici nekoupili a jenom se koukají, tak, tak se kochejte. Irbe. Ten tam určitě taky bude. Tak, takhle ty karty vypadají. Michael Goulet ze šikega. Doufám, že nebudou, nejsou slepený, je to dobrý. On totiž ten povrch je takový krásný, krásný lesklej, nejsou to nějaký kartonky obyčejný, jo, ze zádu paráda, velká fotka, jsou tam statistiky a nějaký údaje. Tam potom u hráčů, kteří třeba nemají tolik sezon odehratých, tak já myslím, že tam dokonce bude i bude i nějaký text. Takže první karta pro Chicago, pak je tady Gord Murphy, Florida. Jo, vidíte, ten nemá tolik sezon, takže tam se vešel, ze záru i nějaký krátký povídání o tom hráči. Tak, Alexej Kasatorov, takže hned první kartička pro Enheim. Theo Flery, nějak ty fotky jsou pěkný, jsou povedený. A celkově ty karty na to, že to je nestandardní rozměr, tak myslím, že jsou i mezi sbírateli jako oblíbený. Ty lidi, co sbírají 90, tak řada z nich má tyhle karty. E bez svým, jak to říct, portfoliu. Velký šedý jeden balíček mám doma, tak aspoň uvidím, co tam může být. No, tak uvidíš. Viktor e, Gordouk z Buffalo. Nám musím chytit ten správný griff. Joe Juno pro Boston. Mygook Florida. Tedy Jake z Anaheimu. Tak Vladimir Konstantinov Detroit, Tommy Jordan, to je Dallas Stars. Karl Dijkhaus, Chicago a teď tady máme insert, který teda bohužel je tuklej, ten roh je tuklej, je to Patrick Pullen pro Hartford. No, tak doufejme, že to je jenom výjimka. Jinak v ostatní ty karty vypadají, že jsou v pohodě. No, tohle jsme tam měli strčený, no v tom jdeme dál. Já si to pokusím vzít nějak teda rychlejš, ale... občas jsou jako, ale jde to dobře od sebe. Z toho jsem měl obavu, protože ty flérky bývají občas lepený, tak tady to vypadá, že je dobrý. Takže Vladimír Konstantinov, to jsme snad měli, ne, v tom prvním balíčku. Tom ještě, to mi se, se nám asi bude opakovat, Karl Dijkhaus, měli jsme, Joe Cirella, Shane Hill, Enheim, Gary Sadr, uh, Calgary, Randy Wood, Buffalo, Don Sweeney z Bostonu, Brian Scrudland, Florida, Sean Van Allen pro Anaheim. No, občas ty rohy někdy jsou trošku takový, ale Stevie Jason, to holce nedá nic dělat. A Vladimír Malakov pro New York Islanders. Taky ten roh není úplně stoprocentní. Bohužel to je riziko těch starých boxů. Tak tady vidíte, tam bude Lindros na dalším insertu, ten vypadá, že je i v pohodě. Ale hezky postupně. Tak Jirka Schläger. Niklas Lindström. Roman Hamrlík, že český balíček. <laughs> Brad Hurricane ze St. Louis. Darren Turkot Rangers. Pak je tady Vyacheslav Fetisov pro New Jersey. Guy Carboneau, Montreal, Vladimír Malakov, Islanders. No tak tady ten je slepený trošku víc, Bob Esensa, ale ty fotky jsou nádherný. Felix Potvin, Kirk McLean, tři golmani za sebou. <laughs> no a teď ten insert Erik Lindros, vypadá fajnově, Možná trošku, že ten roh je takový odchříplej, ale zatím z těch tří insertů teda nejlepší. Erik Lindros pro Philadelphia. Hašek za Irbeho. Jak to myslíš, homeré? Hašek za Irbeho. Tak, Mark Tinordi. Stevie Smith. Brian Benning. Bill Holder, Ol McKinish, je tady Richard Šmehlík, Glen Weasley z Bostonu, Randy Gillen, Florida, Jerod Skelt z Anaheimu, Paul Coffey, Darian Hatcher a na závěr zase ten insert, Dmitry Kvartlanov. Zase Second Year Stars. To jsou takový asi nejslabší inserty, protože jsou jejich tam nejvíc a přece jenom ty jména až na Lindro nejsou úplně tak jako zajímavý. Nebo zajímavý. Zvučný. Tak, tým Šividále z Detroitu. Arturs Irbe, hele, máš ho tam. Je tam Arturs Irbe, Stefan Fiset, ten má pěknou tu helmu. To je jako fakt povedená. Sergej Němčinov, Chris Terry. No, tady je Golmanů, Patrick Roy. No hele další, <laughs> to je jaký Golmanský balíček tohle. Phil Housley za Winnipeg, Dmitry Mironov, Jirky Lume Stevie Eiserman a na závěr insert Netminders. Je tam Patrick Roy. Takže to je ten golmanský insert. Patrick Roy za Montreal. Tak jdeme dál. Chris Chelios. Pak je tady Scott Mellenby. Stephen King. Ronnie Stern. Doc Bodger. Ray Borg. Jesse Blinger. Hele, dole budeme mít asi ten takový ten zlatavý insert. Anatoly Semenov, Rick no jo, vidím ho tam, Darren eh, Rumble, Brent Fedik a na závěr Temu Selené. Takže insert pro Winnipeg, Point Leaders. Jsem spokojený. <laughs> tak to je dobře. To je hlavní. Tak jdeme dál. Jeff Ogers. Bytkař. <laughs> Pro San Jose. Steven Dušenc. Stevie Bylo to nějaký slepený tady to. Ale jde to dobře od sebe. Mike Richter. Taky pěkná fotka. To jako jestli se musí něco nechat, tak ty fotky, ty se jim fakt povedly. A oni jsou i takový, oni jsou takový ostrý a hezky barevný. Scott Stevens. To je opravdu, opravdu pěkná práce tohle. Matthew Schneider, Mike Morano, Martin Ročinský, ho tady máme za Quebec. Ed Belfour. Pak je tady Grand Fuhr, Tady je za Buffalo Grand Fuel. Zrovna tam teda moc dlouho nebyl v Buffalo. Pak se nějak zranil, oni přestoupil tam Hašek, že jo, vlastně a bylo to. <laughs> Kit Kečak, Brendan Shanahan pro St. Louis a na závěr Point Leaders Insert pro Buffalo, Alexander Mogilny. Pavel píše moc pěkný karty. To rozhodně. A hlavně opravdu ty fotky. Ty stojí za to, no. Ty jsou nádherný. Joby Messier. Uh, Uwe Krupp. Bruce Driver. Eric de Sargins. Rob Blake. Já toho budu takhle loupat, možná si to loupe. No, tak to jde dobře od sebe. Pad Vrbík. Sean Podin. Pak je tady Joe Mullen, uh, pro Pittsburgh, Norm McIver, Mark Rickey, Brian Leach. No a zase insertík na závěr, <kým> Point Leaders, Mark Messier. Tak to je krásná karta, legenda, NHL, Mark Messier. To velký kámoši, nebo jsou velký kamarádi s greckým. Ještě od z dob, kdy za Edmonton, že jo. Tak, Greg Adams. Wendell Clark. John Tucker. Rob Godrow ze San Jose. Peter Bondra. Tak konečně nějaký Slovák. Valery Kaminsky, Prokebek. To zkusím trošku. Jo, to by mohlo pomoct. Joe Cyrila, to už jsme měli. Pak je tady další Florida, to teda zůstane mě. Gord Murphy. Alexej Kasatonov z Eneheimu. Teoflery, tu se nám opakuje Viktor Gordiuk, to jsme měli, ale tohle jsme ještě neměli, Point Leaders a Super Mario Lemieux. <laughs> Já nevím, proč ty inserty, všechny ty karty jsou v pohodě, ty inserty mají ten pravý horní roh, všechny trošku takovej, tu ty už teda míň, ale mají ho takovej jako rozlezlej trošku, nevím. Přitom ostatní karty disky z toho balíčku jsou v pohodě, jo. Takže to mám pocit, že už to takhle poškozený tam před těma 30 nebo kolika lety už museli zabalit asi. No kdyby to bylo tuklý, tak bude přece tuklý celý balíček a nejenom ty inserty. Darius Kasparides. Zase se to trošku takhle pomačkám. John McLean. Patrice Brisboa z Montrealu. Thomas Sandström. Jeff Sanderson, Craig McTavish. Bez helmy samozřejmě, jak jinak. To byl bourák. <laughs> Pak je tady Jaromír Jager. Dave Archibald z Otavy. Kevin Dinnin, Alexi Kovalev. Stevie Tomás a insert Darius Kasparidis, zase second tier stars. To jsou ký ty nejběžnější inzerty. Tak za chvíli budeme ve třetině boxu. Tak, Joe Juno z Bostonu. Tady je zase Florida jedna pro mě, tedy to už jsme měli pro Anaheim. Vladimír Konstantinov, Detroit, pak je tady Tomis Chodin, Karol Dijkhous, Kelly Hrudy, Zdeno Iger, druhý slovák, pak je tady Sergi Boutin z Winnipegu. O, tahle fotka je taková trošku vybledlá, ono to jako splývá s tou modrou. Tady to je taková první fotka, která. Ale ten hráč je ostrý, hezky, ale ten zbytek je takový. Taková chladná modrá fotka, no. <laughs> Jeff Brown, Pavel Bure. No a na závěr Joe Junou insert Second Year Stars. Zase máte roh to mi řekněte, že zrovna ty inserty jsou takhle tuklý vždycky. Fakt tomu nerozumím. <laughs> Tak Cloud Lemieux, Mike Keen, Tony Granato z LA, Patrick Pullen, tak Todd Erik, Kevin Stevens. Pak je tady Bob Kudelsky, Pele Eklund, Mike Gartner, Pro Rangers Patrick Flatley, Islanders kapitán tady, Valery Zelepukin a na závěr Rob Godrow, zase Čuklej roh. Tak, ještě tenhle balíček a jsme přesně ve třetině boxu. Tak, Drake Berehovsky z Toronto. Bob Bears, Tampa Bay. Sandish Ozoninch. Pak je tady Kevin Hatcher. Owen Nolan z Quebecu. Alexi Žitnik, LA. Mike Vernon. Tady už má tu novou masku. Dřív nosil tu takovou tu s košičkem. Paul Eiserbart. A ještě koukám. Tady je poznámka Traded from Red Wings, takže ten připadne Winnipegu. Budeme muset koukat. Až to budu třídit, teda, tak budu muset koukat taky, co je napsaný dole, <laughs> abych to netřídil podle dresu jenom. St. Louis a Kevin Miller. Pak je tady Dick Ward. Nikolaj Borševsky pro Toronto a na závěr <coughs> Insert Netminders byl Renford. Zase máte rohy takový trošku oťukaný. No a jsme ve třetině boxu. Ještě tady máme dvě hromádky. Brian Bellows, Luke Robitail, Nick Kypreus, Shane Corson, pak je tady Tom Baraso na řadovce, Greg Billington a ten případne Otavě, Josef Beránek, Tony Emonti, Derek King, uh, Stefan Richer, New Jersey, Vincent Damphus, Montreal, no a pak je tady krásný insert Pat LaFontaine, uh, Point Leaders, vypadá i docela obstojně ten roh. Tak jdeme dál. Petr Klíma. Ten zase připadne naopak tampě, takže ten vlastně zůstane mně, protože je tady traded from Oilers. Jeff Norton. promáčk no, Jeff Norton pro San Jose. Sylvain Cote, Andrej Kovalenko. Dirk Graham, kapitán Chicago. Kelly Kissio, pro Calgary. Temu selené. Brad Hall. Geoff Cortnell. Greg, teda Greg Glenn Anderson. Ještě tady Rob Zamuner pro Tampu a potom Insert, Point Leaders a Joe Junou. Tak jdem dál, Jary Kury. Pro Los Angeles. Robert Petrovický. Igor Kravčuk. Mario Lemieux na řadovce. Silvén Turžon. Za Otavou, pak je tady Erik Lindros. Adam Graves, Benoa Hugi pro Islanders. Alexander Semak New Jersey. Kirk Miller. Wayne Gretzky, pro LA. Na řadovce. No a pod ním další legenda Joe Sakic. Insert point leaders. Joe Sakic pro Quebec, bohužel. A zase zvršku je to oděbaný, no. Fakt k tomu nerozumím, proč zrovna ty inserty, když ty ostatní karty jsou v pohodě. Jestli to je tím, že to je vždycky poslední karta v tom balíčku, která je jako ona, když to rozbalíte, jako trošku vystrčená. Jestli to vidíte, tak možná jako tím se to mohlo obouchat, že to není v tom, jo, že ona je takhle trošku jako vy... vystrčená nahoru. Tak jestli tím, proto se to takhle obouchalo. Sergej Makarov. Tohle je vtipná kartička. Makarov ve fotce v drezu Calgary. připadne pane San Jose, a je tady traded from Wailers, Takže on byl vyměněný z Hartfordu do San Jose, ale fotka je tam ještě z Calgary. Tak tohle je jako unikát tři týmy na jedné kartě. Při pane San Jose samozřejmě. Pet Ilinuk pro Washington. Pak je tady Martin Ručinský. Ed Belfort mi spadnul. Ed Belfort, to už jsme měli, pod ním Grand Fure, za to Buffalo, to už jsem taky říkal, že jsem tam dlouho nebyl, v Buffalo, Kit Ketchak, měli jsme, Brendan Shanahan, taky po druhý, Greg Adams, Wendell Clark, John Tucker Stampy, Rob Godrow San Jose a na závěr insert pro Chicago, Jeremy Ronick. jak jinak než s rohem. Ale tak zase, mají kvůli rok ty inzerty, ale jestli to máte do svojí soukromé sbírky, jakože předpokládám, že většina z vás jo, že to nebudete dál prodávat ty karty, tak si myslím, že se to přežídá, no, že ta karta není stoprocentní. Tak, Michael Nylander, tady s tím asi měl něco s čelistí, <laughs> má kryt na, čeli, na, na zubech. Dave Manson. Pak je tady Ron Francis za Pittsburgh. Mark Lamp, Ottawa. Rod Brindemore. Mark Messier na řadovce. Kapitán New Yorku. Pierre Tržon, Islanders. Bernie Nichols. Stefan Lebow, Jimmy Kerson, Andrew Kessels a Alexej Žamnov. Second Tier Stars Insert. Hezké video, obraz i zvuk a karty fajn a Retro. Děkuji, Pavle. Vítám ve vysílání a díky, díky, za info, že to jsem se ani neptal, jestli to všechno běží tak, jak má dneska, ale tak nikdo nic nepsal, tak asi, asi jo. Díky. Jedeme dál. Petr Bondra. Eh, už jsme teda měli. Valery Kamensky. Sergej Kryvokrasov. Bob Sviny. Pak je tady Evgeni Davidov z Winnipegu. Ten Winnipeg má takový ty karty, takový jako do modrá, no, takový, trošku mi přijdou vybledlý. Igor Korolev, eh, Cliff Running, Dave Andrejčák, ten je za Toronto, Chris Kontos, Pet Falloon, ten nesmí chybět v žádném 90. balíčku, Pet Falloon, <laughs> to všude spali. Dmitry Kristič a na závěr Tommy Soderstrom, insert pro Philadelphia. Nezbytný tuklej roh a <laughs> jinak jsem teda rád, že ty karty nejsou nějak extra slepený, ono u těch flérek je to vždycky sáska do loterie, protože kartičky dělají nádherný, ale prostě ten povrch, já nevím čím to, čím to kde to tiskli nebo co, co do toho přidávali, že se to tak jako lepí prostě, na no, všechny ty karty. Steven Rice, pak je tady Kit Primo, Dave Ganě. Jeremy Ronick, John Van Beesbrook za Floridu, Guy Ebeir pro Anaheim, byl první golman jejich, Joel Otto a dlouholetý golman Guy Ebeir. Pat Lafontaine, Cam Neely, Doug Barald, toho snad ani neznám, Doug Barald, <laughs> to mi nic neříká to jméno. Předtím odehrál dva zápasy za Minnesota akorát. Trojlony, to mi říkáte, byl pr pr první kapitán Anaheimu, historicky Trojlony. Tady teda Cčko nemá, ale byl to první jejich kapitán. Jinak on hrál za Pittsburgh předtím dlouho. No a insert Temu Lene, Second Year Stars. To je tam dál? Joe Sakik na řadovce pro Quebec. Zádli za z Hartfordu. John Casey. Alexej Žamnov. Greg Jenny. Petr Nedvěd. No to vypadalo, kdyby měl blondětý melír tady, ale to je jenom asi tak vyfocený. Jaký bodras. Doug Gilmore, eh, Gerald Gallant, připadne tam John Garpenlow, Mike Ridley. Poslední řadovka tohohle balíčku je Matt Sandin za Quebec a na závěr Insert, Netminders a Patrick Roy. Dixie Rebel, jak se máš? Buď zdrav. <laughs> no, teď moc není čas, Dixie, ani něco moc vysílat, ale přišlo mi dneska zboží. Budu vysílat brzo další díl kartotek. Já to takhle na chvilinku dám pauzu, to vám jenom ukážu zbaží, který bych chtěl ještě dneska naskladit na e-shop, anebo nejdýl zítra Top class, ale NBA. Top class fotbalový, to mám. Sehnal jsem top class NBA, což je docela zajímavá série. Takže budu naskladňovat boxy, mám i plechovky a další, další věci. A chtěl bych někdy udělat živák otevřít taky NBA a prostě něco zase nového v té kartotéce. No, nebo to jak bude čas. Takže Sergej Fiodorov. Ulf Dahlen, Joe Murphy, Mark Fitzpatrick. A tam je ještě něco přilepeného pod ním. Ron Tagnat. Ron Tagnat, John Jundijk, Jurik Majlev, Steven Leach, Dave Lowry, pak je tady Lonnie Louch pro Anaheim, Prodetoroid Dallas Drake, no a na závěr Insert, Point Leaders a Luke Robitaille. Ale jo, může to být horší, <laughs> co nového v Plzni. V Plzni novýho asi není nic. <laughs> Nevím o ničem, co by tam bylo novýho. <laughs> že že to je horší a horší v tom městě. <laughs> Lepší už to asi nebude. Shenberg pro Hartford. Tak, teď Donato, Thomas Ten, Nelson Emerson, Gerald Diduk, pak je tady John Cullen, Brand Bradley, Ed. Kortenej. Michal Pimoňka, Mike Ritchie, Scott Young z, k, z Quebecu a na závěr Mark Ricky, eh, insert teda point leaders pro Filadelfii. Football Cards spíše, pozdravujem, ahoj. Mám takový podezření, football si jestli to není Joško, <laughs> jestli jsi se nepřemenoval. Psal jsem, že budeš dělat ty breaky, tak nevím, jestli to nejsi ty náhodou. Budějovice karty, žádné max VRC, zbytky. No, věrcečku, začali teď prodávat ty hokejové kartičky. Nebo teď už nějak je to rok, ne? Možná nebo půl roku, co to tam začali prodávat, no, ty hokej, hokejové. Rus Kortnel, jinak jo, je to Joško, fotbal kart. Joško, ty jsi mi nějak psal, že chceš přijet přes Velikonoce možná, ale že ještě nevíš. A hele, já jsem koukal, takže já celý Velikonoce jezdím. Pátek, sobota, neděle i pondělí. Tam mám napsané šichty, takže budu jezdit. Takže akorát dneska a zítra mám volno. Takže asi to moc neklapne něco natočit. Maximálně, kdyby si já přes Plzeň, tak jim můžu svést v trolejbuse, ale bohužel jako video asi neklapne. Dneska jsem koukal na ten rozpis a jsem tam psaný všechny, všechny čtyři dny. <laughs> Milan Tichý, Florida, Tim Sweeney, Renaheim, Gary Roberts, Dale Haverchuk, Dmitry Kvarlanov, Kvartalnov, teda, pardon, <laughs> Bill Lindsay, Florida, Stu Grimson, Dino Cicarelli pro Detroit, pak je tady Neil Broton z Dallasu a na závěr Point Leaders Insert pro Boston. Adam Oates. No tak jo, škoda, já si ti budu se přidat do odběru. Football Cards, si ti tam ještě, jako nemám ještě. Nevím, či jsem tě nevolal, ale nedal, nedalo by se mi, lebo se mi rozběhla sezóna zápasy. Jasně, takže stejně nejedeš nakonec. No a říkám, já bych stejně stejně neměl čas. No. Tak, Al Aya z Washingtonu, Tom Pedersen, Sean Chambers, Dave Ellett, pak je tady Trevor Linden, Gard Butcher, Frederick Olsen, Bill Renford, Sean McEachern, který ale připadne Los Angeles. kam byl vyměněný z Pittsburghu. Z Pittsburghu. Kdo se pod ním schovává? Larry Murphy, tak to už je regulární kartička pro Pittsburgh. Brad Shaw. A na závěr krásný insert point leaders, je tam Jarda Jager. Ale zase to má tukli ten roh, prostě jako všechny ty inserty, tak i Jarda nebyl ušetřený. No, tak jsou za náma dvě třetiny boxů. Ještě mi tady zbývá poslední hromádečko. Já už si takhle vyndám. Tu krabici zahodím, to se stejně rozpadá. Pointa byla, že ani v českých budověcích není žádný obchod s kartami. V tom je RC Bida z nouzí. čas Bida Tops MLB, ačkoliv nemám ani ano, o čem je řeč. No já třeba ten basket, ten, ne basket, baseball, občas sleduju, ale teď vůbec prostě jak nemám čas, tak, tak ho moc nesleduju. Ale jako baseballové kartičky, ty jsou dobrý, že jo, ty mají prostě obrovskou tradici v zámoří, no. Takže jako, ty, já, líbí se mi, no, ty baseballové karty. Ale u nás moc, moc to nefrčí, no. No tak, jestli chceš, před chvilkou jsem to ukazoval, teď budu naskladňovat NBA, samolepky už, ty už tam mám nějaký čas a teď budu naskladňovat i top class NBA karty. Chci si to otevřít, aspoň jeden box a video. Teďka během velikonoc to naskladním, přišlo mi toho dost. Tak, Gary Gary, James Patrick, Scott Lachance, Scott Niedermayer, Lil Odeline, pak je tady Daryl Sidor, Eric Weinrich, Doug Wade, Joe Sako, Andrej Lomakin, Adam Oates. A kdo je na insertu? Felix Potvin. No a v tom jarcečku to je taková, taková nouzovka, no spíš. Joe Cirella, pak je tam Shane Hill, Gary Sutter, Randy Wood, Don Sweeney, Brian Scrudland, Sean Van Allen, To by byla sranda, kdyby to byl fanoušek skoro stejnou jiný kapely. Jenom přidat háčko před jeho... Kdo ví, třeba je poslouchal. Tak, Stevie Jason, Mark Tinordi, Stevie Smith, Brian Benning a kde je tam? Sean McEachern na insertu Second Year Stars a ten eh, připadne zase Los Angeles Traded to Kings Sean McEachern Jo na kanál, potřebujeme 50 odběrů abych mohl odvídat velkým a mám zatím 35, aha tak to asi dřív nebyvalo, že až od 50 odběratelů, že já vím, že dřív šlo, že jsi se založil kanál a počkal si 24 hodin a mohl si rovnou vysílat živě. Tak ho teďka zavedli 50 odběratelů. No. Takže všichni přidat Joška Football Cards, ať může vysílat. <laughs> Já si tě přidám hned, jak do vysílám. Alexandr Mogilny, Robert Reichl, pak je tady Vláďa Růžička, ten bude pro Otavu, Dale Hunter, Brent Sander. Trent Kladd, Ray Shepard, Rick Tabaratchi, Rick pak je tady checklist, Marty McSorley, můj oblíbený hráč, <laughs> Tommy Soderstrom a na závěr Insert Netminders a tenhle se poved, protože tam Curtis Joseph, ale hlavně on není tuklej. To je zázrak, to je snad první insert. No, je, jo, trošinku dolé, no. Ale není to tak hrozný. Tak, jdem dál. Bill Holder, McKinish, Richard Šmehlík, Glen Weasley, Randy Gillen. Jared Skelt, Paul Coffey, Darian Hatcher, to se nám hodně už opakuje, Chris Chirio, z to jsme asi ještě teda neměli, Scott Millenby, Stephen King. No a další krásný inze pro St. Louis je tam Brad Hall na Point Leaders. A zase, zase takový hodně hodně jako zachovalej, že oproti v ostatním, to bude mi Honza radost, jestli bude koukat z záznamu a má St. Louis, předpokládám tak ty jejich inzerty zrovna jsou docela takový zachovalý. <laughs> tak, Deren Pupa pro Tampu, Curtis Joseph, Sergej Zubov, Ulf Samuelson, Dmitry Uškevič, Ron Hextal, Tady vypadá tak krotce, to byste vůbec do něj neřekli, do Hextala. Tady vypadá jak Andílek, ty normálně. <laughs> takový psychopat to byl, ty To byste vůbec neřekli do takového obliče, že dokáže sejmout hráče hokejku, který kolem mě jede. <laughs> tak. Eh, Tepo Numinén Zase checklist, ale zatím jenom dva checklisty za celý box, tak to je dobrý. Jirka Schrager, Niklas Lindström, Roman Hamrlík a na závěr, pozor, pozor, Point Leaders a Wayne hmm, ten už ten roh má ale víc, teda bojtej. Jinak krásný insert, Wayne, Wayne Gretzky, Point Leaders. Tak jdem dál. Ronnie Stern pro Calgary. Doug Bodger, to se nám opakuje. Rayburg, Jesse Bellinger, Anatoly Semenov, Rick Tochet, <coughs> Darren Rumble, to už jsme taky měli. Brent Fedik, <coughs> Joby Messier, Uwe Krupp, Bruce Driver a Insert Point Leaders Doug Gilmore pro Toronto. Takže poslední čtyři, ne pět balíčků. Posledních pět balíčků máme to za sebou. Tak, Bred Heriken, Deren Turkot, Vyaceslav Fetisov, Goj Guy Carbonau, Vladimir Malakov pro Islanders. Pak je tady Bob Essenza, Felix Potvin, hele, jedeme zase i Kirk McLean, to už tam jednou bylo, tahle trojice. Čtvrtý Golman, Tim Ševedral, Šev, já to neřeknu prostě, <laughs> víte, koho myslím. Hele, a další Golman, Arthur Irbe, no, a na závěr ještě Stefan Fiset, výborný. <laughs> Na insertu potom nalezneme Pavla Bureho, teda z Vancouveru. Kolik tam bylo těch gólmanů? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest brankářů v jednom balíčku, tak to, to je teda trefa. Ideální balíček pro sběratele brankářů. <laughs> narazit na něco takového, když sbíráte golmany, to potom tomu říkám štěstí. Tak, Eric de Sargents. Ne, nic tam není přilepenýho. Rob Blake. Pat Verbeek. Sean Podain. Joe Mullen. Norm McIver. Mark Rickey. Pak je tady Brian Leach. Darius Kasparidis, John McLean, Patrice Brisboa za Montreal a insert pro Islanders Vladimír Malakov. Ten má taky ještě docela slušný ten roh. Tak nějak. Tak, poslední tři balíčky. Takže Scott Stevens, pak je tady Matthew Schneider, dva obránci teda na začátek, Mike Morano, Kelly Hrudy, Zdeno Ciger, Sergej Boutin, Jeff Brown, Pavel Bure, Drake Berehovsky, Bob Beers, Sandesh Uzulinsh, Jo, a na závěr insert Grand Fury pro Buffalo. Insert Netminders. Taky docela zachovaný insert. Není to odrbaný jako ty předtím. Hm? na tady dole koukám trochu. Grand Fury, ten se poved. <laughs> to je můj oblíbený brankář. Já mám teda spoustu oblíbených brankářů z 90. Jo. Grand Fury, Mike Vernon, Josefa jsem měl rád, Belfora, a tak dál. Sergej Němčinov. Všichni prostě, že jo, v těch 90. co chodili do školy, tak fur Patrick Roy a Martin Brodur, potom, že jo. A já právě měl radši takovýhle ty brankáře. Tak Belfort to byla extra třída, ale potom nechci říct přímo druhý kategorie, ale takový ty golmany ne úplně nejslavnější, nebo že jo, byl Hašek, Roy, Belfort a Brodor, No já měl radši právě toho Vernona a Irbeho taky, jak píše Pavel Ibre, Irbeho jsem měl taky rád. Christopher, Patrick Roy, Andy, Andy Mook, toho jsem měl taky rád. Phil Housley, Dmitry Mironov, Jirky Lume, Stevie Eiserman, Jeff Odgers, Stevie Duchesne, Mike Richter, toho jsem teda nějak nikdy moc nemusel, přitom Prej byl úplně suprovej a jako v kabině jako byl fajnovej, jo, ale nevím. <laughs> no a insert Eric Lindros, Second Tier Stars. Potvin Osgood, Muk, jasný, Tom Baraso. <laughs> Ještě jsem měl rád Kida, Trevor Kid, který teda byl většinou času spíš dvojka. Ale jako, taky jsem ho měl rád. No. Thomas eh, Pak je tady Jobson. Jo, jinak poslední balíček, takže pokud ještě čekáte na kartičku, která nebyla, tak držím palce, ale já myslím, že jsme to tady měli hodně, teda, že možná celý set. Craig McTavish, Jarda Jáger na řadovce, tak ten zrovna ještě asi nebyl. Měli jsme Kevin Dinin, měli jsme Alexej Kovalev, už jsme taky měli, Stevie Thomas, Claude Lemieux, Mike Keen, Tony Granato, taky už jsme měli a poslední insert, Dmitry Kvartalnov, tak to už jsme taky měli. No tak jo. V kabině je Vonova. <laughs> tak. no tady pěknou hromadu. To teda Pozorně to už dneska rozstřídit nestihnu. Jo, oni stejně budou teďka velikonoce, takže to odešlu až po velikonocích. Jinak by snad měl by odeslat všechny objednávky. Kido jsme říkali dřevor. <laughs> A máš něco nové od Paniny, píše Joško. No, to jsem tady už ukazoval. Přišli mi za prvý FIFA Adrenalin, teda, no, FIFA, ten, no, Adrenalin prostě, ale upgrade. A potom mi ale hlavně přišli top class, ale NBA. Jo, pak ještě topková Patronová taky mám. To bude to všechno dávat teďka na, na e-shop, asi dneska večer. A tady ten top class jeden, chci si rozbalit ten jeden box. Guy Ebeir píše Pavel. To byl první golman Eneheimu. <laughs> Guy Ebeir. No tak jo, tak je to za náma. Já vám děkuji, že jste se teda zúčastnili a další break, teda 90, jak jsem říkal, teďka budu velikonoce, tak v neděli ho vypisovat nebudu, až další neděli. Nabízela by se série dvojka, tady pokračování té série jedna, ale jak říkám, ten box se zjistil, nechápu, proč je volitr dražší. No, tak to zvažte, pokud máte nějaký typy, můžete napsat a group break 90 bude vystavený teda až v neděli, ne 31. což je teď v neděli, ale až 7. 4. teda. No, a ještě jsem vám chtěl teda ještě jednou zdůraznit, nelekejte se, ten e-shop prostě nějak dneska měl výpadek, nějak to blblo, a teď se mi tady začaly ty produkty zobrazovat prostě takhle úplně idiocky, že to není v jednej řádce, ale to koupit a kusy prostě v řádce pod tím. No, takže já někdy, až budu mít čas přes víkend, snad se musím pohrabal ve zdrojovém kódu, něco s tím udělat, protože takhle to vypadá fakt jako blbě, no, to nějak se mi to rozhodilo dneska celý. Takže tak. No tak jo, tak díky za pozornost, díky všem, co se koukal živě, i těm, co budou koukat ze záznamu a zase někdy příště naviděnou, naslyšenou, mějte se fajn a čau čau.